Ahoj, já jsem Maki a vítejte se u dalšího Robloxu se mnou. Čus. A máme tady krásný Šárka, který už má taky vánoční update a čekáme tady celou hru tady v lobby a už mi z té písničky leze na mozek. Jo, je to fakt jako potravný, ta song je furt neustále jedná ta sama. Jo, ale jako ona je hezká, jo, ale když už slyšíte vlastně po třetí, tak už jako si říkáte, prosím, já chci pistol a zastřelit se. Jo, takže invert než mě plus. Máš to tam? Nemám. Nikdy jsem tě invitnul. Až teď, to tam mám. Už předtím. Ne, neměla jsem to tam. Dobře, tak něco vyber, jo, tuhle rychle berem, okej. Okay. A jsou tady kódy, co tak Venda si samozřejmě všiml, že jo, kdo jiný. Který si tady můžete nadat tady pak v lobíčku jakoby nějaký tenhle ten tady a sem dávat ty kódy z tohohle toho tady vepředu, jo. No a vlastně za ty dárky, mám jezdit nebo ty? Já je s ním. Okej, okay. Vlastně za ty dárky můžete právě získat nějaký jako nový věci právě z toho eventu. Jo, třeba jo. Teďko, jo, dobře, nic nevidíme. Ne, ono je zrovna tohle rychlý, no tak to jsme hned mrtví. No to teda no, tak to je tady, fajzo. Tady máte takové kódy. 4915 tam bylo, počkej. Jo, ježiš, ono to je vedle nás, prosím tě. Aha, 4915, dobře, takže já jdu input kód 4915. Sorry, já budu spíš dávat ty kody, než bych zabíhal. Pohodě, tak tady jezdím dál, tady máš... Jo! Ještě jsem trefil něco, ježišmarja. Já mám jenom jednu ruku a zrovna to je ta ruka, která mi chybí, tak je v ní zbraň, že jo? No už nemám ani hlavu. Chápu, on tam teďko byl, ale... No, nic moc, já jsem myslel, že ho trefím ještě, ale žiješ ještě nebo ne? Nežiju, vždyť jsem říkala, že jsem neměla ruku a pak už i hlavu. Já už jsem tak mrtvej. Jako musí se nechat, že tenhle ten žralok, budem tomu říkat, tak tak je mega rychlý. Ani vlastně nepostřehnete, že je vlastně vedle vás, že ta hudba nehraje dostatečně, když je od vás tak daleko, když je tak rychlej. Jo, to je pravda, no. Že vlastně on vás už žere a teprve vám začne hrát hudba, že je vlastně u vás. Jako obdivuju ty lidi, co jako fakt takhle hodně hráli toho Šárka, aby měli vlastně tohohle Šárka. Že hrajou Šárka, aby měli tohohle Šárka. Tohle Šárka, jo, takže jako obdivuju, ale jako ostatní hráči mají proti němu prostě smůlu. Takže si jo, počkáme mají nějakou tu dobu, než všechny požere, protože už mu chybí jenom tři a začnu další hru. Jinak, krásně Šark samozřejmě vyhrál, že jo, co jinýho. Máme tady infekci. No takže stejně nevyhrajem, protože opět tam bude tenhle ten Šark aspoň jednou, že jo, ne-li víckrát. Takže stejně budeme kaput. Red Tail, no tak uvidíme, koho bude mít za Šarka, že jo. Je uvidíme. Fajn, že to vlastně není invite plus. Teď jsem ho tam dal? Ani to není, až teď. Je to nějaké pomalé, já jsem si tady už všimla předtím v tom lobby, že lidi, co hráli, byli na moři, tak jsem viděla, jak kdyby se prostě teleportovali furt, jo, i ten Shark, takže asi to trošku má trošku vady, ale nevadí. Asi nějaký ten updatík, co jsem dávali, tak něco zapomněli prostě ještě updatenout. Nevadí. Je fajn, že není Titanic. Titanic nemám ráda, protože to většinou hned chcíprem. Já jdu samozřejmě na jízdu tady říč, he? A chceš kódy? Můžem kódy. Dobrý, yeah, krása. Rudolf. Klasický Rudolf náš. To je spíš Santa než Rudolf tohoto. No, ale on se jmenuje, myslím, že Rudolf. Hele, 9953. Ok, mám. Ale už se nám jede, takže budu muset odjet. Jeď, 3072, jeď. Jedu. Dobrý, mám dva kódy. Mám 26 dárků už. Ty vago, k čemu že jsou ty dárky? No, získáš za ně potom jakoby věci, že si můžeš za ty dárky vyměnit, jakoby v podstatě. Je tak. Jo, jakoby v tom menu tam, jak to tam máš, jakoby v té obměně. Chceš zabít žraloka, nebo chceš jako fakt jenom dárky? Ne, já jsem tam jako takhle to tady sestřeloval, protože musíš nejdřív jako sestřelit. A pak teprve je můžeš jako sebrat nějak, ale v pohodě, počkej, tady máme kody. Jeď, ne, ještě on se tam furt, no tak jeď. Počkej, on se točí. No, se točí, no. Co se tam dá? Nic se tam nechce dát. Tak jebem na to, jdem na žralka, pojď. Jdem ho už zabít. Už tam máš? Nemáš. Bylo tam 6-9 to začínalo. Dobře, dávám si zbraň taky do ruky, mám taky to AKčko, sice jsem ho minule, když jsme to hráli, tak jsem to moc nevyužila, což byla škoda. To dáme. Já mám no zapečet, že jo. Já si nemůžu ani trefit vůbec. Stoj. No. Jeď. Jedu. Dobrý. Pomalu. Ale
my jsme dost rychlí. Sice mi přijde, jako kdybych se vůbec do ní netrefovala, jo. Já teďka dal speed! Ale furt žiju. Už ne. Já ne, no ani ty už ne. Já jsem vlastně želal teďku, já jsem si říkal, no tak nic už žádné. Ježíš, a jo, ale... pravda. Tak jo, tak jdem po nich. To bude aspoň sranda tohleto pro nás konečně, viď? No, jo, jo, když se tak vezme. Tak já mám zrovna tady teďko hezkou lodičku. A Sanje! Kde vás mám? Tady mám ženskou. Na. A ještě někoho tady byl, jsem tady měl. Myslím, že kde jsou? Ha, zabila se můj, ha. Máš to. Dobře. Stala jsem. Takový to, jo, vyžrala jsem jí. Celkem dost lidí ještě, jakoby je tady někdo plave, ano, už plavat nebude. Už jsem jí zabila, je, to byla zrovna Vicky. Nevadí, sorry. Vikinka. Ano, sorry. Taková dobrá potrava to byla. Ne, Rudolf mi sežral pár. To jsem byl já. To jsem byl já. Vogo. Ale sežral tady jsem Vikinku, sorry. Tady byla naše zbraň. Vidíš nějakou loď? No, ještě tady něco vidím. No, ještě jsou neživu, ale vůbec nevím kde. Nevidím ani jako během... Asi sežral jsou... Jo, počkej, tady mám jednoho týpka. Pojď sem. Ještě někdo? Ještě dva, jo. Nevidím takový ty party klik, vám jakoby někdy, že ukazujou, kde jsou ty lidi, tak nic nevidím. Já tady něco vidím. Něco v rohu úplně komplet, jo. Schválně, já k tomu doplavu. Úplně komplet v rohu, jo. Teoreticky by se dalo využít, jak vám tam vlastně padají takový ty kody. Mám. Tak jako když si stoupnete na to, tak by vám to celkem pomohlo vlastně přežít. No, mělo by, no. Teoreticky, protože vám neukáže, že jste ve vodě, takže nevidíte ty červený partikly, ale zároveň jste jakoby v suchu. To je pravda. Takže to bychom mohli zkusit, ale je blbý, že to nezjistíme, že jo. Já jsem ten kladivoun. Kladivoun? Kladivoun, ani jsem právě, jsem viděla teďka jsem ten svůj krásný odraz. Krása. Tak jako říkali jsme, že tohle jako dopadne tím, že jako šárkové vyhrajou, což vyhráli, krása. Počkáme si na další hru, snad by mohl jeden z nás být šárk, mám 10%. Já tak jenom 10, málo. Ale i to je dobrý. Tak bohužel ani jeden šárk nejsme, ale teďka bych mohla dát Vendovi velení a mohl by být kapitán a mohl by řídit. O, děkuji. Aby si to taky, že jo, někdy užila, samozřejmě nezapomněl, ne, že by to bylo nějak extra těžký. Vendo, to Vicky není. Já myslím, že to je Vicky. Ne, to Vicky není. Aha, tak nic. To je jiná Vika. Ten bláček, to je superovej. Jo, ten je, ale ten byl vlastně někdy z jiného eventu, nebo z jiných Vánoc, myslím. Já bych klidně řekl, že možná i ten vláček můžeme dostat. Možný je, že ho navrátili, já vím, že už byl někdy ten vláček. Jinak myslím, šárky za někde... Za náma! Jo, vidím. Střílim. Ha, jo, získala jsem aspoň dva zuby. A se tady otočím. A tady se někde otáčel a někam šel. Pod náma. Pod náma, ale my se dívím, že nejde po tom vlaku. Já nevím. Divný, já nevím, já přímo pod náma ho vidím. Já ne. Jakoby, nebo já nevím, že vidím to takový žlutý, ten žlutý myslíš? Kruh, no, on jde po nás. Nebo ne? Nevím, jako divně krouží. Divně krouží, že jakoby, divnej, jak kdyby nevěděl, jakože kam má to. Já jdem. Ne, zase co? Nejde po nás. Ne, zase, what the f? Ne, nějaký šark zvláštní, jo, teďka jakože už se to asi rozpohybovalo, tak už do toho šel, něco se tady převrátilo, asi do sebe naboural, bych řekla. Jo, chceš zkusit teda vyskočit tady na to? Jo, zkusíme to. Okej. Okay. Schválně, jak to dopadne, jo? Takový to, my tam ani nedoplavem, protože už nás nikdo zabije. Jo, hele, můžeš být na tom. Dobrý, tak jo. Tak to je jako v celku fajn, protože když na toho šark narazí, tak vlastně, vážně nás bude posouvat, tak vlastně to nesežere, ani nepřeskočí, jako strčí do toho, takže jako není to až tak špatný. Ale můžeme střílit, pojď. Jo, střílem, teďka nabijím. Jsem se trefoval. Už má málo. Na. Ta hudba už je fakt otravná. To už fakt vás nutí to zpívat.
Je to vážně otravný, ale... A vychází to teda z tohohle toho, no. Ne, co vás narazíš, demente? F? No, trošku jsem taky nepochopila. Pozor, přijde žalok, no. Jasně, jde po nás, takže střílej. Já nevím, kde je. Je pod náma, kousek. Vidím. Máme ho! Mrtvej! Good. Oh, dobrý. Good, good, good. To bylo celkem dobrý, takový jako... Face to face jsme si zahráli se žralokem. Chápeme se? Nezní to divně. Chceš dělat ještě jednu hru? Jak chceš ty? Tak dám ještě jednu hru. Dám hezky. Mám 11%, není to moc, ta písnička už mě fakt leze na nervy. Tak chvilku počkáme. Teďka máme jiný odvoz. Ano. Lendo, řídíš opět. Jo, opět řídíš. Saně, ano, ano, krása, krása, tyhle ty třeba taky nemám, nebo nevím, myslím si, že ne. O, opět to Rudolf, nejsme teda šarci, nevadí, nebo žralokové, nejsme. A to má zast, jo. Jo, já asi moc tu tmu nemám tady ráda. Taky, a nahoře duha, nová duha, jo, polární zář, já jsem si ji všimla, jak jsme teďka měli tu minulou hru, tak jsem si ji všimla. Tak to je hustý, zase na jednu stranu. Jo, to je fakt, teďka... 7-1-4-4. 30 už jich mám, dobrý, co jedu. Tak to je krása, krása. Kráso. Jeden požadalkovi nebo jak? Jo, můžem, jinak pokud uslyšíte nějaký volizování, tak je to Mia. Jo, já jsem zrovna slyšel volizování, říkám si, co se to tam sakra děje. To víte, Mia začala otrvovat, že chce ke mně, takže mi teďka sedí na klíně. Ale Maki, myslím, že on nehraje, takže pojď možná dolů. Já jsem vyskočila, teda já jsem nevyskočila. Pojď dolů, jdem ho zabít. Takový to, když vám pes začne skákat na klávesnici. Dobře. Dobrý. Já kde ten žralok? To já nevím, ale já chcípnu vzduchem ty vigo, než tam doplavu, já nemám ty ploutve. Hej, ale to je divný, on se to ukazuje, že je pod náma a on tam není. Tak si beru tvé sáně. No jo, mi volizuj mi ksicht, ano, prosím. Co se děje, pomoct? Ne, Mio, prosím, ne. Ty vogo, teďka kdybych měla lidi webku, tyjo, tak se maně valíte už na zemi, protože úplně rozvalená tady. Ne, počkej. Klávesnicí, na klávesnici má packy, takže jako super, jedu. A ne, Mio, a vyskakuju. Tohle nebyl moc dobrý nápad, si jsem brát psa, ale dobrý. No. Tak jdem najít čárka, ale asi ho nenajdem podle mě. On je podle mě, má nikdo nehraje, je to AFK, takže já jdu asi nejspíš na ty kódy. Když tak, pokud chceš, někdo ti je píše tam i do chatu, takže 59-29, 59-29. Tak to je celkem asi jako vychcený už. 55-99. Ano. Ano, taky funguje. 71-03. Ano, krása. A easy. Dobře, co tady máme dál? Já to radši asi oběd, co? Myslím, jo, hele, klidně to objížděj, pohoda, klídek. A okay. Já tady rychle zapínám webku, jestli 9, to tam dám, 4, nevím. 6, 8. A máte tady Miu, jo? Takže krása, krása, ano. Mia si to asi užívá, tady to volizování, super. Takový to hraní jenom jednou myší, skvělý. Takže takhle jako máte hezkou vsuvku do konce videa. Takže aspoň uvidíme, kdo to dokoukal až do konce. Ano, přesně tak, takže já to nikam dávat dopředu nebudu, bude to hezky na konci, takže uvidíme, kdo to uvidí. Aspoň se pobaví takhle ke konci. Jo. Jinak máme nějaký pokazený sáně, evidentně mi já pokazila sáně, protože trošku jedou doprava. Protože čuš, já nic nedržím a jedou doprava. Jo, aha, dobrý, já teďka právě mám umytý celý krk, jo, to je taky dobrý. Máte taky takovýhle psa, který fakt vás polizuje, tohle je jako volizovací pes. Vyhráli jsme teda na čas, bych řekla. Yeah. Takže super, krásné vítězství, ano. A já to tady ukončuju. Miu. Ukončuju, doufám, že se vám to líbilo, takhle hezký konec. A my se vidíme do další videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.